Staroměstské náměstí v Praze. Do banky tudy míří dvě dívky, jedna z nich nese v kabelce firemní hotovost. Skoro 3/4 milionu korun v české měně i eurech. Sleduje je zavalitý mladík, když dívky dožene, vytrhne kabelku s penězi a dává se na útěk. Stane se ale něco, s čím vůbec nepočítal. Začal být pronásledován dvěma muži, kteří toto přepadení viděli. Lupiče před pronásledovateli snažil ukryt v této pekárně. Muži si ho ale všimli, když běželi kolem výlohy. Sice si svlékl bundu a posadil se, prozradilo ho ale to, jak zhluboka oddychoval. Muži mu kabelku vzali, on ale najednou vytáhl plynovou pistoli a vystřelil. Pak se znovu zmocnil kabelky a utekl. Proběhl podchodem metra a vběhl do tramvaje, kde se nám následně ztratil. Jeho popis se ale až příliš shodoval s popisem přítele dívky, která nesla kabelku. Když na něj kriminalisté uhodili, přiznal se. Zarytě ale tvrdí, že všechno vymyslel sám. Se zatím do současné doby nepodařilo prokázat účast dívky. Je v současné době na neschopence. Většinu peněz se podařilo vrátit okradené firmě. Lupič za dluhy a dárky utratil, co stihl. Podobně jako on jedná před Vánoci řada lidí v nouzi. Se snaží získat finanční prostředky jakýmkoliv způsobem, ať už loupežním přepadením, krádeží v obchodech, kapesními krádežemi. Další videa z nepovedených loupeží najdete na serveru TNCZ. Ondřej Špalek, Televize Nova. A teď vám ukážeme 22-letého mladíka, který si myslel, že snadno přijde k penězům, jenže se přepočítal. Staroměstské náměstí v Praze, všední den odpoledne. Všimněte si těchto dvou žen. Ta vlevo ve své kabelce nese tržbu z firmy, ve které obě pracují. Míří s ní do banky. Je to několik set tisíc korun. Jenže ženy sleduje tento muž, maskovaný šálou a čepicí. Když je dožene, jde na jistotu. Zajímá ho jen kabelka s penězi. Strhne ji ženě z ramene a začne utíkat. Vše viděl tento muž, prodavač suvenýrů. Nezaváhal a společně s kolegou začal drzého zloděje pronásledovat. Já byl tady a můj kamarád na ten obchod a můj kamarád vidím, čeknu, on zavolá mě, řekni, pojď jsem rychle někoho krátky ten tašku. Jenže, když zloděj zaběhl za roh, obrátil si bundu na ruby, odmaskoval se a zaběhl do této pekárny. Sedl si za stůl a tvářil se jako by nic. Své pronásledovatele ale neošálil. Poznali ho, protože byl udýchaný a chtěli mu ukradenou kabelku vzít. Pachatel vytáhl pistoli a v prodejně vystřelil a vynutil si, aby peníze vrátili. On vezme pistol, pak já posluchaš, moc lidí už jako dolů a mají strach. Pak zloděj bez problémů zmizel i s lupem. Kriminalisté už od začátku pracovali s verzí, že za vším stojí někdo, kdo má informace zevnitř firmy. To, že šel na jistotu po kabelce plné peněz, opravdu nebyla jen náhoda. Zloděj je přítelem slečny, která tržbu nesla. Kriminalisté ho zatkli během pouhých 4 dní. Skončil ve vazbě. V případě odsouzení hrozí tomuto muži trest odnětí svobody až na 8 let. A tato dívka prý o tom, co její přítel plánuje, vůbec nevěděla. Slečna u nás nadále pracuje, ale v současné době je nemocná, má neschopenku. Práce policistů tedy možná ještě neskončila. Martina R.